Sponzorem tohoto pořadu není vůbec nikdo. Vykalení! Vážení diváci, jak jste z naší znělky mohli vidět, přichází k vám největší reality show v Žatci, přichází k vám Vykalení. Pravidelně se s váma budeme setkávat a věříme, že i vy se do naší reality show zapojíte aktivně. Jo, jmenuji se Leoš Pergner a to, že takhle hejbu rukama, není defekt, ale nervové zakončení v mé mozku nereaguje na moje podněty. A ještě jeden bonbonek z mého života. Trpím meteorismem. To bylo pro ty, kteří nevědí, co to je. A o co v naší reality show vlastně půjde? 8 soutěžících zavřeme na 100 dní do přepichově vybavené chalupy. A poslední, který tam zůstane, vyhrává následující. Vítěz Vykalených získá dluhy ve výši 500 korun, zelený automobil z nerezu. Dále pak obraz Miloše z doby jeho největšího rozkvětu, úplně nový gynekologický rukavice, ale hlavně poukázku na cestu kolem světa do vykřičeného domu Blažiny, kde mu bordel máma Blažková ukáže, zač je toho varle. Lákavé ceny, že? Ale nyní vás už provedu chalupou, kde budou naši Vykalení žít po 100 dní. Začneme venku. Tak tadyhle je náš nádherný dvorek. Zde si můžou Vykalení třeba vyvířit v nádherném bazéně, nebo si jen tak lehnout na prohřátou trávu. Jak jste si jistě všimli, tak jsme v ložnici. Je to jenom jedna postel, tak to může být zajímavý. A ještě taky proto, že tady máme kamery s nočním viděním. Zde v obýváku se bude dít asi nejvíc věcí, protože si zde naši Vykalení můžou třeba i sednout. Velice důležitou součástí chalupy je taky koupelna. Bohužel nám nezbyly prachy na sprchu, ale zas tu mají umyvadlo se zrcadlem. Ale to, že neteče voda, o tom Vykalení vůbec nevědí. A jestli pak víte, kde jsme teď? Ano, bystřejší z vás jistě všimli, že jsme na hajzlu. Ale oproti konkurenci jsme zabili dvě mouchy jednou ranou. A to tak, že je tady zde kromě toalety také vykecávajda. Páč jsme zjistili, že při tlačení se nejlíp povídá. A tak se naši soutěžící můžou tady vyprázdnit hnedko dvakrát. Pro tuhle chvíli je to ode mě vše. Ale teď právě přichází představovačka 8 kandidátů, který jsme pro vás vybrali. Dívejte se. Vykalení. Já narodil jsem se tady a tady chci zemřít. Já nevím, co bych říkal. Mám dva bráchy v sedle. Jako ne na koních, ale oni jsou v novém sedle ve vazbě. Jo. Taky já jsem byl ta superstar bažímská. Vám pam, píram, pam. Jo. A tak se taky hvězda trošku. Já chci si musím tu dokázat, že všechno tady, to je jako že to je od tak, chápeš? Všechno. No to je asi celý můj život v kostce, já už nevím. No do Vily se těším, jako, ale bacha, mám tam obavy, aby tam nebyly nějaký ty případy, s kterými já bych nepobral tu společnou komunitu. To je komunici, jo, abych měl tu komunitaci s těma lidma byla dobrá. Vykalení! Jsem Hans a mojí zálibou je baseball. A taky ještě jedna moje záliba je hlavně komunikace mezi lidma. Hlavně neverbální, s pomocí toho, co mám při ruce. Jinak pravidelně navštěvuji kroužek radikální skinheadů, kde jsem posledně úspěšně složil zkoušky na druhý den. Neverbální komunikace s lidmi. Jinak teď se připravuji na zkoušky boje s řetězem. Jinak mám rád koňský salám a černou muziku. Už se těším na neverbální pokec s nějakým tím týpkem z Vily. Vykalení. Jmenuji se Rostík a doma mi říkají Kvítečku, protože jsem krásná a něžný. Mám rád květinky, protože mají stejně něžnou duši jako já. Rád se o ně starám
a také rád sportovně střílím z brokovnice. Tu jizvičku na pusince mám od něžného líbání s kaktusíčkem. Těším se na lidi ve vile a až na to, jak na ně začnu působit svou krásnou a něžnou povahou. Doufám, že ve vile najdu svoji životní lásku. Pa. Vykalení! Do soutěže mě přihlásila moje pravnučka se svojí rodinou, kvůli mýmu kvartýru. Je mi asi 102 let a běta o mě říká, že jsem pěkně náruživá a mám na jakýhokoliv zajíce. Doufám, že ve vile potkám nějakého pěkného mladého zajíčka. Mezi moje záliby patří pasilovna, zajíčci a běta. Čau, běto! Jsem ráda, že jste zvolili právě mě, protože teprve já vám ukážu, jak se paří na polvandejka! Vykalení! Ahoj, já jsem Vladko a na úvod bych chtěl říci, že byste to do mě možná neřekli, ale já jsem gay. A to znamená, že jsem otevřený všem. A rád se čachtám ve vaničce a těším se na společné koupele s vámi. Jsem sice zadaný, ale rád se otevřu každému. Jo a záliby. Mám rád mužské kontaktní sporty. Rád otírám svoji hruď o spoluhráče s číslem 22. A taky mám rád olejové hrátky. Hezky stozek. Vykalení! Jsem ráda, že jste si vybrali zrovna mě. Protože já tam všechny změním v pořádný a čistotný ovečky. Protože já tam budu jediná, co v té vile bude něco znamenat. Ve volných chvílích pracuji jako domina a vedu oddíl mladých domin. Jsem výjimečná a jedinečná. Už se těším, až mě tam všichni budou poslouchat na slovíčko. Já se tam tak těším. Vykalení. Tak zvedám 300 na bench a 250 na dřepy. Byli záliby jsou řezník a občas na pracáků docházka. V levý pazouře mám sílu, ale občas mám vyrážky. Tak ve vile si chci najít nějakou chytrou holku, co zvedá aspoň 200 na bench, 150 na dřepy, 313 na jedno ručky a potom ještě taky 20 izotropních kliků. Jinak mám rád přírodu a taky ptáky. Jsem vegetarián, ale maso si dám to. Táta mě chválí za těch 300 na bench a máma za ty dřepy. Doufám, že ve vile se mi někdo intelektualitně vrovná aspoň. Vykalení. Tak tohle je poslední soutěžící Kleofína Tichá. Jak vidíte, tak nemluví, protože je hluchoněmá. Má ráda hlasitou muziku a neverbální komunikaci. Zjistili jsme, že je představitelkou nějakého klubu, ale nevíme jakého. Má ráda bobry a je klaustrofobička. Vzkaz pro diváky by zněl asi takhle. Vykalení. Tak jsme vám představili všechny soutěžící naší největší reality show Žaci. Od příštího týdne začíná pro naše vykalené tvrdá realita. O, tak právě na mě přišel meteorismus, takže já se s váma budu muset rozloučit. Pro vás to tedy končí a já se jdu ještě vykecat. Na vykecávajdu. Rejžo, pust vodu aspoň mě, prosím. Na schvál. Vykalení. Právě jsme začali natáčet vykalení. Ty vole, to je docela vařící. Ale oproti konkurenci jsme Takže mám rád přírodu a taky páky. Mám obavu,
ve vile, až tam narazím na nějak... On jak panenka, vole. Mezi moje záleby patří pivo. Já jsem posledně úspěšně složil zkoušky z druhého danu na komunikaci neverbální sledu. To máš tu pěnu při srdcí vzádu. Aby tam nebyly nějaký ty případy. Rád se o ně starám. A také rád sportovně střílím z brokovnice. No. Ráda ti dám seba i hruď. A... Doufám, že ve vile potkám nějakého pěkného mladého zajíčka. A to znamená, že jsem otevřený všem. Takže se těším do té vily. Sponzorem tohoto pořadu nebyl vůbec nikdo.